Ahoj a dobrý den. Vítám vás u 11. pokračování Jehlic na cestách, podcastu, ve kterém najdete povídání o všem, co souvisí s vlnou, s pletením, háčkováním a dalšími textilními technikami. Vítám zde ty, co už někdy můj podcast viděli. Děkuji vám za přízeň a vítám samozřejmě i nově příchozí, kterými se tímto představuji. Mé jméno je Petra a jak už jsem řekla na začátku, mám ráda všechno, co souvisí nějak s vlnami, s pletením, s háčkováním a tak dále. Tak. Dneska máme krásný podzimní den. Já tady mám už jenom jednoho kocoura, dva jsou někde teď běželi ven, takže pro milovníky koček možná tady budete mít opět estrádu jako obvykle, kdy budou běhat tady za námi, tak předem se omlouvám za hezké vyrušení. Tak, pojďme k samotnému obsahu. Dneska já mám pro vás 2 odtajněné projekty, které jsem už někdy v zimě a na jaře nakousla, že o nich budu na podzim mluvit. Tak ta chvíle je tady. Jsou to 2 projekty do knihy Intarsia Knitting od Anny Husemann, kterou shodou okolností mám zrovna na cestě. Tak se na ní moc těším. Tak to jsou tyto 2 projekty. Byly tajné, takže byly právě do této knihy, takže jsem je nemohla zveřejňovat, teď už můžu. Pak uvidíte jeden vánoční svetr, nějaké ponožky a 2 rozpletené projekty. Takže je toho opět poměrně hodně, tak pojďme na to. Tak první, co vám představím v dnešním podcastu, je tento kardigan, který mám na sobě. A je jím kardigan, který se jmenuje Winterfell. Winterfell se jmenuje podle přízeze, které je originálně pletený. Je to taková tmavě, temně opravdu modrá příze od La Bien Aimé. Opět se omlouvám francouzštinářům, nevím stále, jak se to vyslovuje. Kdyby někdo věděl, tak děkuji za fonetický přepis. A podle toho se ten svetr jmenuje. Je to svetr od Katrin Schneider a pletli jsme ho v roce 2021 jako kal. Takže těch Winterfellů v různých variantách určitě najdete hodně na Ravelry i jako z Čech. Je to krásný kardigán, který teda přiznám úplně moc nenosím, asi kvůli té zelenkavé barvě, kterou jsem kdysi milovala, ale jak jsem mnohokrát zmiňovala tady moje setkání s barevnou typologií, tak není to úplně moje zimní barva, nicméně je krásný. A zajímavé na tom kardiganu jsou tyto diagonální oka, která jsou to přetahovaná oka, která jdou doprava a doleva. A já si myslím, že dokonce kdysi v rámci toho kalu jsme natáčeli nějaká videa, kde tato očka jsou ukázána, jak se pletou. Určitě Katrin dělala také vlastně návod, jak ta oka plést, takže já vám sem dám link, abyste, pokud by vás zaujal, tak abyste si ten kardigan mohli jednoduše uplést. Ona ta snímaná oka takhle do šikma jsou docela oříšek. Já musím říct, že asi až na potřetí se mi povedlo to oko uplést. A vím, že co si pamatuju, tak vím, že jedna strana byla složitější než ta druhá. Takže, jak říkám, pokud najdu videa, tak dám sem link. Jinak, když mluvíme o linku, tak já to často zmiňuji, ale myslím si, že vzhledem k nějakým dotazům, které často dostávám, a to je na jednotlivé projekty, na příze nebo na to, z čeho jsem pletla a teda, tak všechny tyto informace najdete
vlastně pod videem, když si rozkliknete, myslím, že tam jsou takový 3 tečky nebo šipka, teď nevím přesně, ale je tam prostě obsah toho celého dílu, jsou tam linky na jednotlivé projekty, jsou tam na mě kontakty, je tam minutáž a tak dále, takže to všechno tam, tak spoustu informací tam najdete. Tak já jenom to zmiňuji. Najdete tam i informace o Winterfellu. A co se týká konstrukce toho svetříku, tak byl pletený od zhora dolů, pak se tady připlétala, vlastně začínal se lemem, myslím si, ano, jo, lemem se začínalo, pak se pletl přední zadní díl, do kruhu, respektive tam a zpět, protože je to kardigán, a pak se tam připlétala léga na závěr. Tu si pamatuju moc dobře, protože jsem ji připlétala asi 2krát nebo 3krát, protože byla taková nejdřív divně stažená, pak prostě se mi nelíbila. A vím, že mám pocit, že tam Catherine dávala kdysi, že se mají pléct, vlastně nabírat oka 2 ze 3 řád, a to bylo moc jakoby husté, pak ta léga byla široká, takže já jsem nabírala 4 z 5, tuším, a pak to vycházelo. Tak určitě stojí za upletení. Mám pocit dokonce, že jsme ho tehdy i překládali, takže tak. Tak jo. A ještě z čeho jsem pletla? Pletla jsem z příze, kterou jsem si barvila, a je to Merino Sport. Tak, takhle vypadá. Tak, je to takový jemný melírek zelenkavý. Tak jo. Tak to je můj první dnešní projekt a pojďme na ty ostatní. Tak, tím prvním je, nebo respektive druhým v tomto dílu je tričko, které se jmenuje Looking for Treasures Tea. To znamená v češtině hledání pokladů, a je to jeden z těch projektů, koukám, že je nějaký pomačkaný, je to jeden z projektů, který jsem dělala právě pro Annu Hussemann. Já vám ještě ukážu a dám sem fotky, ať vidíte, jak vypadá na postavě. A byl to vlastně moje první setkání se s interzí. Okolo interzie je spoustu, bych řekla, u pletařek docela dost emocí. Řekla bych, že jsou takové 2 tábory. Jedni mají rádi, druhý nesnášejí, a často ti, co ji nesnášejí, to mají zafixované spletení kdysi různých svetrů, kde se vyplítaly různé motivy, a od té doby to nemají rádi. Možná i maminky pletařek pletly ty svetry vyplétané. Ano, prostě je okolo toho, jakoby tohle téma intarzie, buď většina pletařky rádi pletou intarzii, anebo naopak vůbec ji nemají rádi. No a já jsem teda žádný vyplétaný svetr takový neměla v dětství, nicméně si pamatuju, že mě naprosto fascinovalo, že si můžu uplíct na svetr třeba nějaký motiv, kytičku nebo krtka nebo cokoliv jiného, a přišlo mi to neuvěřitelný z toho důvodu, jak se to dělá, že jo, když vlastně skončím tou nitkou na jedné straně, tak jak to pak udělám, abych se k té nitce mohla vrátit z druhé strany. No prostě jsem tomu nerozuměla, jak se to plete. A takže jsem vždycky interzii chtěla zkusit, a tady jsem měla příležitost u Anny Hussemann. Tato interzie je zvláštní v tom, že je taková jakoby pro začátečníky vhodná, bych řekla, protože vy pletete vlastně z 2 nitek, což je první nitka je Isager, silk mohair, a druhá nitka jsem používala přízy od Sandnes Garn Thin Linen, takže přízy s lnem. A vlastně vy tím mohairem pletete pořád, jo? A občas k tomu přidáváte právě ten druhý, ten vlastně motiv, jo?
Já jsem záměrně pletla tón v tónu, protože i to tričko bylo pletené takhle tón v tónu, ale samozřejmě můžete si vybrat naprosto kontrastní přízy, takže já jsem původně o tom uvažovala, že si udělám prostě ty motivy růžový nebo že si je udělám různobarevný. A nakonec jsem si říkala, že já všechno dělám barevný a pak nemám takový neutrální kousky, tak jsem zvolila bílou a ta bílá na bílé se mi moc líbí. No a pletlo se vlastně přední a zadní díl, což musím říct, že jsem pletla naposledy tak v 17-18 letech, takže to byl takový návrat do minulosti i z tohoto pohledu. A nejdřív jsem si upletla zadní díl, který je jenom z mohéru. Co mě překvapilo na tom pletení z mohéru, je to, jak silnou v podstatě a ne tak průsvitnou látku vytváří, jo, nebo tu pleteninu. To jsem byla fakt překvapená a i z toho jak dobře se ten mohér pletl, jo, protože já jsem vždycky měla představu, já nemám ráda velké kombinaci velkých jehlic a tenké příze, protože mám pocit, že to k sobě prostě nepasuje, špatně se mi nabírá ta příze, špatně se mi plete, ale takže jsem úplně na ty záda jsem se úplně netěšila, ale byla jsem překvapená, jak to bylo snadné. A ono takhle to vypadá, že ta pletenina je průsvětná, protože koukáte vlastně, mám za sebou světlo, ale když si ji vezmu na tělo, tak v podstatě je neprůsvitná nebo neprůhledná. Prostě není to tak, že by mi tam byl jako takhle, kdybych si stoupla a svítilo za mnou sluníčko, tak samozřejmě jsou vidět jakoby tvary těla. Nicméně myslela jsem si, že to bude výrazně průsvitnější, že bude prostě prosvítat úplně všechno, včetně podprsenky, což tak není. Takže v tom mě to mile překvapilo. No, nicméně, pojďme dál. Upletla jsem zadní díl a k tomu zadnímu dílu jsem pak tady na ramenou, vlastně tady to není úplně vidět, tak na ramenou vlastně tady se dělaly zkrácené řady, aby to bylo tvarované na ramena a pak se tam připojil ten přední díl. Takže pletete furt tam a zpět. Jo? No, a pak jsem začala připlétat ten příplet, abych udělala tu intarzi. K tomu máte normálně obrázek, stejně tak, jako když děláte třeba vyplítaný svetry. Co tam je takové ošemetné, je to, že vy musíte vlastně ta první očka hodně utahovat. Jinak se poměrně mají tendenci povolovat, což musím říct, že mě dost znervózňovalo. Nicméně nějak jsem se s tím poradila. Myslím si, že ta pletenina, přestože není úplně dokonalá, takhle, když se podíváte hodně zblízka, tak je to vidět. Takhle, když to tričko prostě máte na sobě, tak to vypadá dobře. Jo. Takže s tím jsem trošku bojovala na začátku, nicméně, když jsem pak koukala na ostatní projekty vlastně lidí, kteří to tričko testovali, tak to měli velmi, velmi podobné a dokonce i Anna to tak měla. Takže je to nějaká vlastnost, která se dá částečně ovlivnit tím utahováním, ale asi ne zcela. Co jsem používala jako pomůcku, jsou takové špulky na kumihimo, což je plastová vlastně špulka, která vypadá jako takový jako motýlek nebo přesýpací hodiny a vy do ní namotáte přízy a pak ji takhle jako dáte k sobě a vlastně z toho vám trčí, tady máte vlastně nitku viset, na tom máte tu špulku a vy vlastně si tam odtahujete tu přízi a díky tomu se ty příze jednotlivý mezi sebou nemotají, protože když si vezmete tuhle plochu, tak třeba v tomhle místě já jsem měla tady 1, 2, 3, 4, 5, 5 špulek, jo, plus tu hlavní přízi, takže bylo to opravdu hodně. Co pomáhalo bylo, když se mi ty špulky zamotaly, tak takhle ten svetr jsem prostě vzala a takhle jsem s ním zaklepala a oni se vlastně, jak byly na těch špulkách, tak se rozmotaly.
Pokud nemáte špulky, tak můžete udělat jenom vlastně takové motýlky, mašličky. Já vlastně, než jsem si ty špulky koupila, tak jsem taky vlastně fungovala, že jsem si udělala na každý ten motiv jednu, odmotala jsem si prostě přízy, udělala jsem tak klasický zámotek, ne klubíčko, ale takovou tu jako mašličku, aby to drželo. No, nicméně mě to poměrně, musím říct, rozčilovalo, protože občas jsem měla tendenci, přestože jsem tam dělala jako takový uzlíček, tak se to mělo tendenci rozvazovat někdy a prostě nebylo to ono, takže jsem si pořídila ty špulky a ty i tím, jak byly těžké, tak fungovaly dobře. Jo, že ta příze neměla tolik tendenci se zamotávat a bylo to fajn. No, když jsem dopletla motiv, já jsem ho teda pletla reverzně, respektive Anna ten motiv dávala takhle, tohle měla nahoře a mně to přišlo, tenhle motiv takový jako těžší, tak jsem měla pocit, že ho musím dát jako blíž k zemi a tady, že to je takový vzdušnější, takže jsem to celý obrátila a po upletení se vlastně ten projekt pak sešívá na bocích. Anna to dělá tak, že ještě předtím nejdřív vlastně nahodí rukávy. Jo, ty se normálně nabraly podél toho konce a plete rukáv. Ale já jsem to tak dělala a druhý rukáv jsem dělala tak, že jsem si to nejdřív sešila. A pak jsem teprve nabírala rukáv. Přijde mi to jednodušší v tom, že vlastně se vám tady jakoby nerozvírá ta pletenina tady v tom místě. Jo, takže mně to přijde jako šikovnější, nicméně je to drobný detail. Jinak, co se týká dole ribbingu, lemu, tak to je dělaný takovým tím twisted způsobem, to znamená za zadní nit. No a musím říct, že přestože to je jakoby tenoučké tričko, tak vzhledem k tomu, že je tam ten mohair, tak je poměrně teplé. Tak a pletla jsem teda na 3,5, je to velikost 3. A jak jsem říkala, dám vám sem fotky i na postavě, abyste viděli, jak to vypadá. A jinak kniha, ze které je ten projekt, tak se jmenuje Intarzia Knitting a je od Anny Huseman. Tak, pojďme na další projekt. Tak, to je další projekt, který je otajněný a je jím taška. Taška, která se jmenuje All Day at the Beach a je to také intarzie. Takováhle veliká taška. Teď mě asi nevidíte, vidíte tašku. Vidíte, že je z každé strany jiná. A má takovýhle popruh pletený taky. Tak. A to byl druhý projekt, který jsem dělala do knihy, kterou jsem zmiňovala. A já jsem řešila, z čeho plést a měla jsem doma přízi od Dererum Natura, kterou jsem koupila tenkrát u Yarn Queen. A ta příze se mi nesmírně líbila díky barevnosti, kterou má. To jsou takové jemné, krásné barvičky. Já jsem si z nich chtěla udělat svetr, ale pořád mi to přišlo na svetr takové poměrně jako hrubé, tvrdé, tak jsem si říkala, co s tím, protože ta příze je nádherná. No a pak přišel tento test a já jsem byla nadšená, protože tato příze je k tomu jak stvořená. Nevím, jestli jsem říká jméno, takže jmenuje se Gilliat. A v té přízi je vlastně bavlna, což právě dělá to, že je taková hrubší. Ale na intarzii je naprosto skvělá. A to z toho důvodu, že ona strukturou není hladká. Má takové jakoby drobné, když byste se na ní podívali, tak je prostě jako hrbolatá. Což z ní činí perfektní přízi pro intarzii z toho důvodu, že ona se nepovoluje.
Jo, to znamená, vy jak uděláte očko a uděláte poslední očko a začínáte novou barvu, jenom překřížíte a děláte další barvu a ona zůstane, prostě nehne se. Taky vidíte, že tady nemám žádný, tak jako to bylo na té bílé pletenině, tak tam jsem měla takové drobné mezírky. Tady žádná taková mezírka není. Takže jo, prostě na intarzi je super. Jo, i třeba si umím představit opravdu třeba, přestože říkám, že to je jako hrubý na svetr, tak po vyprání ona maličko změkne. A umím si představit takovýhle intarziový i svetřík. Jo, nějaký takový jako huňač. No. Jak se to pletlo? Pletlo se to tak, že jste měli 2 diagramy s předním a zadním dílem. Začínalo se to od spoda nahoru. Stejným způsobem, jako jsem říkala předtím, tak jste měli vlastně tolik zámotků, nebo já už jsem měla ty bobiny, ty špulky, tak tolik špulek, kolik je vlastně v té řadě barev, takže začínáte zlehka vlastně dvěmi barvami a tady pak přidáváte další. Jo, a je potřeba vědět, že vlastně potřebujete jednu barvu tady, a tady, teda barvu špulku. Jo, takže tady třeba, přestože jsou to 3 barvy, tak potřebujete 4, protože tady vlastně končíte a vlastně tady už není žádná jedna nit, která by se přetahovala, ale je to opravdu klasická intarzie, plus tam vyplétáte takový jednoduchý vlastně 5oký vzoreček, který myslím si, že byl 2 hladce, 1 obrace, 1 sejmout a další obrace. Jo, a ve finále to vypadá takhle. Je fajn, že ta taška má tenhle vzorek z toho důvodu, že bych řekla, že ta taška je trošku pevnější, že kdyby byla jenom hladká, tak má asi větší tendenci se vytahovat. Takže tohle to bylo super. Musím říct, že než jsem zkombinovala intarzi a vzorek, tak mi to trošku trvalo. Takže na tom předním dílu jsou občas i nějaké chybky. Ten zadní díl, myslím si, že už jsem měla dobře vychytaný. A Anna, což teda na tom předním dílu se mi úplně nepodařilo, ale většinou na tom zadním dílu ona i ty motivy dělala tak, že končil buď na konci těch 2 hladkých ok, anebo tady. Jo? Na konci těch 3 prostě nekončil nikde tady v prostředku. Což bylo dobré k měnění té přízy. Jinak intarzia se plete vlastně tak, že pletete a pak ve chvíli, kdy potřebujete tu druhou barvu si vzít, tak vlastně jenom přetočíte ty špulky nebo tu přízi, dáte vlastně tou, kterou potřebujete plést, tak tu si dáte jakoby k sobě přes tu, se kterou jste pletli a pletete tou další. Musíte samozřejmě tu, kterou jste předtím pletli, taky trošku utáhnout, aby vám tam nedělaly se očka, ale jak jsem říkala, tahle příze je skvělá k tomu, že tam, kam ji zatáhnete, tak tam drží. Tak, takže když jsem upletla jeden díl, tak tady se dělá nahoře I-cord, aby to bylo pevnější, pak jsem dělala další díl, no a pak jsem dělala pásek, který byl trošku nekonečný, musím říct. Ten je tady dole sešitý. No a pak se to vlastně jenom jednoduchým stehem, takhle se to prostě sešilo k sobě. Ono tím, že vlastně i na koncích toho pásku je I-cord, tak to tady vytváří hezkou takovou linku, za níž se právě to sešití schová. Jo, takže i když já vám ukážu rub, tak byste nepoznali, kde je vlastně ta linka. Ani já to prostě nepoznám. No. No vidíte, to jsem to krásně sešila. Tady je ten šéf, tady je vidět. Protože tady jsem pak vracela příze, abych ji zapošila. Ale tohle je ten šéf, který prakticky není téměř vidět. Jediný,
proč je vidět, je, že tady je jakoby větší očko a tady není. Jo, ale takhle jednoduše se to dá sešít, když máte dobrou přízi. No a tu tašku mi teda zabavila hned naše Barča. Já jsem ještě chtěla do té tašky udělat počívku z látky. To se teda nestalo zatím, tak doufám, že se to stane příští rok, protože si myslím, že je fajn dát do toho počívku kvůli třeba tomu, když tam člověk dá tušky nebo třeba jehlice. No ty tam asi já nedám, protože to bude Barči, ale to nevadí. Prostě když tam dáte něco špičatýho, tak ta látka samozřejmě je lepší a i kvůli stabilitě bych řekla, kvůli nějakému vytahování se, tak ta látka vlastně podpoří to, aby ta pletenina se tolik nevytahovala. Tak, takže tohle je all day long at the beach. All day at the beach. Jinak používala jsem jehlice 3,75 pro tuhle přízi, která je worsted, tak se doporučuje 4 až 5. Ty menší jehlice jsou z toho důvodu, aby to bylo dostatečně pevné a nevytahovalo se to. Tak jo, takže to je další projekt z knihy Intarsia Knitting. Tak, pojďme dál. A teď mám jednu věc, kterou jsem zapomněla, takže jdu pro ní. A to je projekt, který vy už znáte, který jste viděli minule v rozpletené části a je jím projekt, který se jmenuje The Shift. A je to nákrčník od Andrej Moury. Krásný, já mám z něj velikou radost. A moc doporučuji. Takhle vypadá. Já vám ještě ukážu na sobě. To musí být. Tak, už jsem ho měla i na sobě, ale měla jsem ho, když jsme jeli s manželem na motorce a pak jsem se ho sundala, protože jsem měla suchý zip tady na lemu a trhal mi tu přízi, takže to ne. Ale je krásný, moc hezký. Tak, takže The Shift od Andreje Moury. Já jsem říkala, že jsem používala vlastně 2 spin cycly a 1 Zauberball. Zauberball to je tento červený. Ten jsem používala dvojitě, protože je to ten tenký. Nicméně, kdybyste použili Zauberball edice 3, tuším, je tam barva Tante Emma, to si pamatuju, tak ten se dá plíct jednoduše. Jo, ten nemusíte plíct dvojitě, protože je trošku silnější. A taky tohle je klasická ponožkovka, je tam nylon a v té edici 3 tam myslím si, že žádný nylon není, takže je to i taková jemnější, měkčí příze, která se na ten nákrčník moc dobře hodí. Jinak Andrea dělala, ten shift dělala i jako šátek, ten se jmenuje tuším Night Shift a tam pletla jedna pletací kamarádka, nebo více pletacích kamarádek, pardon, zdravím holky z našího pletacího setkání. A pak ještě existuje svetr s tímto motivem, takže The Shift. No a nakonec já jsem se bála, že mi nevystačí ty spin cycly. Nakonec to krásně vystačilo, zbylo mi teda takový malinkatý klubíčko, takže opravdu je to vymyšleno na metráž těch 3 spin cyclů, ale můžete použít třeba buď 1 spin cycle a k tomu třeba 2 jednobarevné příze, nebo Zauberball je dobrá a levnější trošku varianta. A úžasný na tomhle můžou být i vlastně ručně předané příze, takže to určitě taky moc doporučuji. Jinak pletla jsem na 3,75 a dělá se na koncích I-cord, takže aby se to nekroutilo. A přemýšlím, co k němu ještě dodat. Asi nic. Je to projekt, kde se dělají, kde se přetahují očka. No a vlastně tyhle kontrastní místa
tak tady vždycky máte vlastně obrace. Jo, nevím, jestli to vidět dostatečně. Tak. Takže do Shift chystám se, je to jeden z projektů, u kterého si umím představit, že ho ještě budu plíct jednou, protože se mi líbí a líbí se mi u těch přízí, který mění své barvy, tak nikdy vlastně nevíte, co z toho vyleze. Takže to je fajn a zajímá mě prostě nějaká jinak barevná ještě kombinace. Tak jo, takže tohle je The Shift od Andreje Moury. Jinak Andrea Moury, doufám, že to ještě nestihnu, protože to je zítra, ale měla teď velký výprodej a slevy, takže no, tak snad jste je stihli. Tak jo, The Shift. Tak, teď mám jeden projekt, který je mým splněným snem o vánočním svetru. Já jsem si od té doby, co jsem začala znovu plíct, tak jsem si přála si upléct vánoční svetřík. Ale samozřejmě, jak jsem taková vždycky na všechno na poslední chvíli, tak prostě vyplétaný vánoční svetr nejde plést na poslední chvíli. A tím, že se plete v době, kdy, respektive, že Vánoce jsou v době, která je taková jako exponovaná na různé zážitky a pečení a pletení dárků a tak dále, tak prostě na něj nikdy nezbyl čas. No a já jsem letos, protože sleduju Aninu Juty, což je finská autorka, tak ona dávala, že bude dělat vánoční svetr a že hledá testery. Mně se ten svetr moc líbil, takže jsem se přihlásila a Anina mě vybrala, což jsem moc ráda, protože vám můžu představit svůj vánoční svetr. Takové fešáka mám. Tak. Takže ten svetřík, je to svetr s klasickým vyplétáním, s klasickým, myslím v tom smyslu, že to sedlo je pletené vlastně jakoby do kruhu. Já vám tady ukážu fotky z procesu, kde vidíte to mé kruhové sedlo, jak vlastně tvoří takový ten koláč. No a plete se odzhora. Hned na začátku je zajímavý tím, že v lemu jsou vlastně zkrácené řady. Takže i ten lem, když se podíváte tady vepředu, jak je kratoučký a tady vzadu, jak je dlouhý, tak je to právě těma zkrácenýma řadama. Někteří testeři si udělali dvojitý lem. Já jsem o tom uvažovala taky, ale pak jsem si říkala, ježišmarja, ale jak tam budu zakomponovávat ty zkrácené řady. Musela bych to udělat tak, že ty zkrácené řady bych udělala až po tom lemu, což se mi nechtělo, takže jsem zůstala u klasiky a zvolila jsem teda jako tu hlavní barvu, jsem zvolila červenou. Anina má verzi, kdy má tento lem zelený, tuším. No a já jsem řešila, jaký příze na to vybrat, a protože jsem se zařekla, že musím vyplíst trošku z mých zásob letacích, tak jsem shodou okolností našla příze, které by se k tomu hodily, a to jsou příze, které jsem si přivezla minulý rok z Ameriky, a je to příze Good Wool od Pearl Soho. Já jsem z té příze už pletla ne nákrčník, ale návleky na nohy pro Adelku minulý rok k narozeninám, tuším. A ta příze mě nadchla, jak je. Na jednu stranu je to opravdu volná vlna a na druhou stranu je hezky jemná, pro mě na vlnu, není kousavá a prostě se mi líbila. Hezky se prostě pak napucne, nafoukne po vyprání a krásně se z ní pletlo. No a shodou okolností jsem si, nevím, co mě k tomu pohnulo, ale koupila jsem si jedno přadínko zelený tmavě, pak jsem měla tady tu základní barvu a koupila jsem si tenkrát Poppy Red, což jsem si myslela, že bude takhle krásně červená. Nicméně, když to tenkrát přišlo mi do toho New Yorku, tak to přišlo oranžový a to prostě fakt není moje barva.
Takže já jsem první, co jsem udělala, když jsem přijela domů a barvila jsem, tak jsem tu vlnu přebarvila na opravdu červenou a měla jsem ji připravenou. Nejprve na svetr od Norgard Knitters, s takovými ševronky, možná znáte. A vršek je jednobarevný a dole jsou ševrony, tak vršek měl být toto a dole měly být ty ševrony s touhle červenou. No a pak jsem si říkala, že se z ní upletu šátek od Isabel Kremer, no a nakonec teda předenko a kousek skončilo v tomto svetru. Ale na litu toho myslím si, že ta barevná kombinace je moc hezká a nakonec se mi líbí i to, že ta nejsvětlejší barva není úplně bílá, protože ani na tom svém svetříku měla úplně bílou, protože pletla z jiné příze, o té pak ještě budu mluvit. A já jsem nakonec ráda, že mám tuhle barvu. A jak řekla moje kamarádka jedna, tak to vypadá jak svetr, který je upletený před 40 lety a je furt jako hezký vintage svetr. No tak tu vintage dělá vlastně to, že to není úplně bílá ta příze, ale já jsem s tím spokojená, líbí se mi to tak. No a svetřík se plétl klasicky, že se tady se vyplétalo. Já jsem ještě, Anina tady má vlastně tenhle motiv v zelené. Já jsem měla nějak pocit, že to potřebuje být červený. Takže tady jsem dokonce měla 3 barvy, ale byly to asi 4 řady, takže to jsem zvládla. Každopádně ten výplet mě bavil. Mám tam teda nějaké chybky, myslím si, že stromečky nemají všechny stejné větvičky, ale jinak to bylo fajn. A ten svetr má 2 varianty. Jedna je pruhatá, druhá je s jednou barvou dole. A já jsem si zvolila tu pruhatou variantu, kterou jsem vlastně neviděla předtím, než jsem ji začala testovat, protože Anina ji měla jenom v diagramu, neměla ji ještě upletenou. Ale já jsem si říkala, že se mi to bude lépe pléct, že mi to bude líp utíkat. Což se stalo, protože ty proužky prostě jsou, myslím si, 10řadé a uděláte jeden pruh a děláte další tenký a další pruh a tak dále a tak dále. Takže udělat třeba 4 proužky zelený je lepší, než udělat 35 cm jednou barvou. Jo, že tím chci říct to, že vlastně se tam pořád něco děje, pořád se tam střídají ty barvy a tak dále. Trošku jsem se bála tady toho výpletu, což jsou jednoduše střídaná oka vlastně jednou a druhou barvou. V prvním opakování se mi stalo to, že mi takhle šli shaderem, že jsem někde prostě ztratila jedno očko, se mi to celé posunulo. Tak na to pozor, protože je to hodně vidět. Takže to jsem párala, našla jsem oko a už jsem se na to dávala pozor. Tak bála jsem se toho, aby to v tom místě nebylo stažené, protože přece jenom výplet malečko stahuje a říkala jsem si, jestli se na to brát na tu jednu řadu větší jehlice, nebo jak to udělat. Nakonec jsem si větší jehlice nebrala a dopadlo to velmi dobře. Ona i ta jedna řada, i kdyby byla trošku staženější, tak tím, že je to příze tohoto charakteru, tak pak při blokování se to případně vytáhne. No a pletla jsem na 3 typech jehlic. Tohle jsou 3,5, tady jsem dala 4,5 a tohle je 4. Jo, takže na výplet já vždycky používám o jedno číslo větší jehlice, dokonce tady jsem mohla použít možná i 5 a bylo by to asi v pohodě. No a jinak já jsem se trošku bála, aby mi vyšel vzorek, protože ta moje příze je v podstatě DK Sport a Anina pletla z DK Worsted, takže měla výrazně širší, silnější tu přízi, ale
nakonec to prostě vyšlo. Já jsem prostě pletla na těch jehlicích, které ona doporučovala a tím, že je to vlna, tak se hezky jako tak jako napucla, tím pádem to vypadá dobře. Já si ten svetřík vezmu na sebe, kdyby se mi nepodařilo udělat fotky do té doby, protože on ještě není jakoby vydaný. Pořád je to ve fázi testování ještě, já jsem ho upletla docela rychle. Tak vám ho ukážu aspoň takhle. Tak takhle vypadá. Já jsem si tady udělala, co to bylo jiné trošku, že jsem si tady udělala přehnutý lem, protože jsem si říkala, když je to takový teplý svetr, takže to bude fajn. Jo, nemá takový asi nadměrek, jaký by mohl mít, ale já myslím, že sedí hezky a bude dobrý na zimu i pod bundu, že nebude tady nikde prostě přebývat ta pletenina. A jinak, co se mi na něm líbí, je, že tady hezky sedí v podpaží. Někdy ty do kulata pletený svetry mi přijde, že prostě to sedlo jim končí až někde tady. A pak vlastně takhle vytahujete celý ten svetr a takhle se vám to celý táhne nahoru. Jo, což já nemám ráda a je mi to nepříjemný to nosit, ale tenhle svetr to nedělá. Je krásný, tak z něj mám radost. No a jinak jsem spotřebovala vlastně necelé jedno předenko té zelené, necelé předenko té světlé a jedno a kousíček té červené. Takže i na spotřebu ten svetřík byl velmi příznivý. A já jsem vám slíbila, že vám řeknu ještě o té přízi, kterou doporučovala Anína. A to je příze, která se jmenuje Daisy. A Daisy dělá drops. A já teď zašustím trošku, vydržte. A Daisy vypadá takto. A třeba tak. A Daisy je příze, která není super wash, ale je to z Peru příze, plete se na 4 mm jehlice a je to 110 metrů. To znamená, že opravdu je to worsted, protože 200 metrů by bylo DK, jestli se nepletu, ano. Takže je to opravdu jako poměrně silná příze oproti tomu, co já jsem použila. A myslím si, že já jsem dlouho váhala, jestli si tu přízi na to nekoupit, protože jsem z ní viděla pletené čepičky a na ty výplety je moc hezká. Je taková, vytváří to takovou krásně úhlednou pleteninu a je moc jako měkká do ruky. Jo, takže tuhle přízi, přestože já jsem teda nakonec z ní nepletla, tak jsem si ji pak koupila, protože chci uplíct taťkovi, on bude mít svátek teď, tak mu chci uplíct čepici halibut z těchto dvou. No, takže já jsem si nakonec koupila jsem si pak nakonec na čepice, ale ten svetr jsem z ní nepletla. Nicméně myslím si, že to je fajn příze. Já trošku u dropsů se někdy bojím, aby se nevytahovala, ale tady tím, že není super wash, tak se prý nevytahuje a drží. Takže se těším na pletení s ní, protože vypadá hezky. Tak jo, takže to je svetr vánoční. A pak máme od Aniny. Já jsem teď se vrhla docela na testování a od té Aniny ještě, kromě toho, že ona testovala teď svetr, tak jsem pro ní testovala ponožky, které se jmenují Crystal Creek. A já jsem z nich úplně nadšená, protože jsem pletla první ponožky s krajkou, která je tady jenom vzadu. A vepředu mají takovýhle jemný vzoreček. Tak. Pletla jsem první velikost, což je
což je na 56 oček. Možná vzhledem k tomu, že jde o ten vzor, který má tendenci, když ho dáte si na nohu, tak se tak jako má tendenci tak jako takhle, jak roztáhnete tu ponožku, tak on se roztáhne. Takže možná, že kdybych je pletla znovu, tak bych možná na svoji nohu, přestože vždycky dělám 56, protože mám ráda, když ty ponožky jsou opravdu obepnutý okolo nohy, tak bych tentokrát pro tenhle vzor dala třeba o 1 velikost větší. Já jsem jednou takhle začínala plést ponožky z knihy od Leny Hojmela a ta právě má velmi podobný, bych řekla, vzorek, taky takový jemný vzorek. A ta tam právě píše, že doporučuje pro pletení těch ponožek o 1 číslo větší, než jste normálně zvyklí. Tak já bych řekla, že u těchto ponožek je to ten samý případ. No, ponožky se pletly od zhora dolů. Já jsem si nahodila italské nahození, protože prostě po upletení mnoha a mnoha ponožek jsem to italské nahození prostě shledla jako pro mě nejvhodnější, nejpružnější. Pardon, mě to tady hlásí, že mám slabou baterii. Tak já nahazuju, normálně pletu na 2,25, ale nahazuju na 2,75 tím italským způsobem a po nahození přeplétám na ty menší jehlice, už celé pletu menšíma jehlicema. S ponožkama jsem neměla žádný trouble, samozřejmě u té první ponožky jsem se učila ten vzor krajkový. Trošku jsem se obála, přiznám se, protože já mám pocit, že na krajku moc nemám buňky. Ale tady ta krajka se mi moc líbí. A nakonec jsme se zkamarádili, takže dobrý. A jinak, co se týká paty, tak ta byla pletená... Ona se to nějak jmenuje, ale já nevím, jak se to jmenuje ten vzor. Jo, že to není jako normálně se plete jedno sejmout, jedno hladce, jedno sejmout, jedno hladce a v druhé řadě obrace a pak opakovat stejným způsobem. A tady to vždycky jako se posune, takže tam, kde jste snímali to oko, tak tam ho pletete a obráceně. Já už jsem toto pletla jednou, kde si u Elindrieny, tedy jsem testovala nějaký ponožky, tak tady jsem to znova viděla a řekla bych, že je to o maličko pevnější ta pata potom, díky tomu, že si tam vlastně střídá to sejmuté oko a to oko hladce, takže to nevytváří takové ty klasické proužky na té patě, a je to takové trošku pevnější. No a jinak pak už tady pletete jenom tím jedním vzorem a špička je klasická, ujímání a tady pak se šije taky černérem. To už znáte, to už není nic neznámého. Tak a co je zajímavé, je přízeze, které jsem pletla. Já jsem tady našla od Hedgehog Fibers ponožkovku, vyloženě se to jmenuje Sock Yarn a měla jsem ji tady dlouho danou a říkala jsem si, když začíná ten podzim, takže že si upletu něco trošku do podzimna. No a jsem s ponožtičkama maximálně spokojená. Takže to jsou Crystal Creek Socks od Aniny Juty a ten návod už je vydaný, takže si ty ponožky můžete koupit. Tak jo. Takže to je další. Tak a ještě jsem testovala jedny ponožky, ty mi odpadly z jehlic včera nebo předevčírem, takže to je úplně čerstvá novinka. A to jsou ponožky, které se jmenují Get the Scoop a jsou od Elindrianic, pro kterou testuju často ponožky.
tak teď vydala takovýhle návod. Ten návod ještě není k dispozici, ale myslím si, že v půlce listopadu by měl být, nebo teď někdy, nevím. No, protože ten test, myslím si, že je do 7. listopadu, takže si myslím ten týden potom, že vyjde určitě. A ty ponožky mají 2 verze. Jedna se jmenuje Continuous, což je jakoby, že používáte nějakou self-striping přízi, nějakou třeba měnící barvy a to upletete pořád a střídáte to s hlavní barvou, anebo pak je verze Scrappy, což je pro použití různých zbytečků a tam používáte vlastně jednu tu hlavní barvu a k tomu třeba 5-6 zbytků. A vždycky děláte takovéhle jako proužky, pak děláte kousek hlavní a pak zase proužek z nějaký dalšího toho zbytku. No, a já jsem si vybrala tu Continuous, tu pokračující, protože jsem tady měla klubíčko, který kdysi dávno jsem si přivezla z Anglie, z jedné výstavy a moc se mi líbilo a chtěla jsem ho nějak zpracovat. Tady pak je vidět víc trošku. A použila jsem k němu od Javolu ponožkovou jednobarevnou přízi, teda od Javolu, od Langu, která se jmenuje Javol. Zase jsem nahazovala tady tím italským způsobem a pak už se plete ten vzor. Já mám ten vzor jsem si tentokrát vybrala pro technické okénko, takže vám ukážu, jak ho upléct, ten vzor. A ten vzor je hodně podobný oku, které se jmenuje Butterfly Stitch, akorát oproti tomu ona ho nazvala, toto oko nazvala jako scoop, což je vlastně nazdvihnout něco a ten Butterfly Stitch je vlastně to samý, akorát nazdviháváte místo jedné té nitky nazdviháváte 3. Jo, takže to vytváří takového motýlka. Takže to pro mě byla novinka, se kterou jsem se setkala poprvé, tak jsem si říkala, že vám ji ukážu, jak se plete, protože to je takový, řekla bych, výmysl té Elindrie a já myslím vždycky, že je lepší vidět než číst jenom, takže je lepší vidět návod na to, jak se to plete, než jenom číst text. Tak a teď tady koukám na tu svoji patu a tady vám vlastně ukážu porovnání těch 2 pat. Tady to je ta klasická, která vytváří ty proužky. To znamená jedno oko hladce, jedno nahodit. A tady vedle toho vidíte tu druhou, kdy ona vytváří takový jako malinkatý kosočtverečky. Takový decentní. Jo, je to vlastně vidět, normálně to moc nevidíte, ale takhle, jak je máte vedle sebe, tak je to hezky vidět. No, a tady teda jsem pletla nejmenší velikost, což je S, 56 ok, tady na ten vzor naprosto stačí. A spotřebovala jsem na obě ty ponožky asi 30 gramů hlavní a 30 gramů té kontrastní příze, takže spotřeba malinkatá. A bylo to poměrně rychlé pletení, taky je fajn to pletení z toho důvodu, že se vlastně pořád něco děje, jak tam měníte tu přízi, tak je to prima, že vlastně se nenudíte. A jinak tu přízi nikde nestříháte, jenom tady samozřejmě, když děláte patu, tak tam vlastně tu kontrastní přízi neděláte, ale jinak pak zase pokračujete i s tou kontrastní až do konce. Já jsem oproti tomu návodu, kde je špička dělaná tou hlavní barvou, to znamená, to by měla být ta zelená, tak já jsem si zvolila tu přízi druhou, protože jsem ji chtěla vidět, jak vypadá, jak je vlastně hezká, protože tady tím, že tam jsou proužky i ty zelený, tak vlastně pořádně nevynikne ta její krása a ve větší ploše, takže jsem se rozhodla, že prostě špičky budou z kontrastní příze, když to tak není psáno a myslím si, že to dopadlo docela dobře. Takže takhle pak ta příze vypadá, když je ve větší ploše. No a to asi k ponožkám všechno, není tam žádná záludnost jiná. Takhle vypadají, když to... Tam zase dám fotky. No, takže to je Elindra.
Takže to jsou všechny věci, které teď jsem pletla. Mám teď před sebou ještě 2 velký testy svetrů. Jeden je vyplétaný, druhý je hladký, tak teď musím fofrovat a musím uplíst tu čepici tačkovi, takže toho před sebou mám poměrně hodně. Takže zase příště uvidíte další věci. Tak, pojďme na to, co teď aktuálně pletu. Tak, nejdřív vám představím krátce projekt, se kterým teda začínám a se kterým jsem trošku jako bojovala, nebo bojuju ještě a úplně ještě není to, jako není usezelej, ale myslím si, že až se usadí, takže bude hezký. A ten projekt se jmenuje, držte, já si tady najdu můj tahák. Tak, ten svetr je od Petit Knit a jmenuje se Anchors svetr, což možná znáte, a protože ten svetr je docela hodně oblíbený, má takové to sedlo s tím jakoby patentovým vzorem a myslím si, že hodně lidí už ho pletlo. Petit Knit ho má v různých variantách s mohérem, bez mohéru, v dětské velikosti a tak dále. A jednou z těch variant je varianta pro muže, protože já jsem hledala pro manžela, doufám, že se nedívá, ale myslím si, že asi, že je to moc dlouhé na něj už, že jsem hledala nějaký projekt mu k Vánocům a moc jsem nedokázala najít nějaký hezký svetr pánský, takže kdyby někdo měl tip na nějaký super svetr pletený, takový ne úplně z fingeringu, ale trošku silnější, tak ale ne úplně silný, aby se dal nosit dobře pod bundu a tak dále, tak jsem s ním, to budu ráda moc za tip. Nicméně nakonec po všech těch probíráních se návody, tak jsem zvolila tento Anchors, který je jako my boyfriend size. Jo, takže je dělaný ve velikostech pro muže. A já vám tady ukážu vlastně začátek toho, co jsem začala plíct. On je jednobarevný, jenže já prostě jednobarevně moc plést neumím. Takže já jsem na něj koupila tyhle příze. Tohle z toho pak bude pletený ten svetr i dole a tohle jsou k tomu jako takové kontrastní příze, nebo respektive barvy. A koupila jsem to na doporučení u Linii a musím říct, že ta příze je naprosto super. Já jsem viděla a teď doufám, že jí nekomolím jméno, myslím si, že Jany z Linii, když tak se omlouvám. Tak jsem viděla pletenou čepici z toho a byla nádherná, byla moc hezká a prý se nevytahuje, což jsem ráda, protože to je merino a to se často vytahuje, ale tohle prý ne, takže za to jsem moc ráda. Ta příze se jmenuje Big Cool Wool, Big Vintage se jmenuje. Jo, takže je to Cool Wool od Lany Grossi, Big Vintage. Ona má, tahle příze má ještě tenčí variantu. Ta předpokládám, že se nemenuje Big, ale jenom Vintage, nebo něco takového. A ta příze, když se na ní podíváte, tak vidíte, že je lehoulince žíhaná, ale jenom fakt drobně. Což právě vytváří takový ten vintage efekt. A tady takhle, když se podíváte i na tu plateninu, tady na té petrolejové, tak to vidíte, že to tady vytváří takové proužky trošku. A i na ty šedé. Vytváří to takové stíny hezké. A myslím si, že to bude super. No. A teď, proč jsem s tím projektem bojovala, nebo bojuju, tak asi vidíte tu velikost. Já jsem si to zkusila a mně teda jde. Ono samozřejmě, ten projekt je hodně ovlivněný tím, že tohle je v podstatě patent, který stahuje vždycky. Ono pak, když ho stáhnete prý na ramena, co jsem se dozvěděla od své pletací kamarádky, která si ho pletla pro sebe, takže se pak hezky roztáhne a je to v pohodě.
No, nicméně, já když jsem pletla vzorek, tak mi ten vzoreček úplně nevycházel na tu velikost, kterou jsem chtěla plít, což je XL. A vycházelo mi to, že ten svetr bude trošičku menší. Takže jsem si říkala, že asi mi nezbyde nic jiného, až dodělám teď všechny ty svoje resty a testy, tak mi nezbyde nic jiného, než to vypárat, protože už takhle od pohledu je to poměrně malé a přestože jako se to vytáhne, tak asi se to vytáhne třeba jako na mě, ale manžel je přece jenom trošku větší. Takže pak prostě budu dělat velikost 2XL, což je strašný, to je velký, ale nedá se nic dělat. No a pak doufám, že už to bude sedět. Já si k tomu chci ještě sednout a přepočítat si to radši, protože mám pocit, že prostě by to nemuselo vyjít pořádně a po předchozí zkušenosti s pletením kardiganu pro manžela, který vlastně leží ve skříni a nenosí ho, tak teď si dám sakra pozor, aby mu to pěkně šlo. No a jak jsem říkala, tak já jsem si tady zvolila vlastně použití v tom sedle všech těch 3 barev, pak bude jenom tady ta petrolejová a dělám to vždycky tak, že tu verzi nebo tu část, která je jenom ten patent, tak dělám jednou barvou, tady v té části přidávání, tak to dělám barvou druhou a pak další a další, prostě takhle ty barvy různě střídám. Co se mi neúplně líbí, je to, no takhle na tom videu koukám, že to není tolik vidět, ale jak se přidává tady, tak mně přijde, že ta pletenina není tak úhledná, že ten proužek jakoby není tak hladký, jak by se mi líbil. Takže možná udělám to, že to přidávání, protože ono je v první řadě, tuším, po vlastně tom patentu a tam se plete jenom hladce, tak jsem přemýšlela o tom, že vlastně budu přidávat až v té druhé řadě a třeba tam udělám ještě jednu řadu, jo, že udělám hladkou řadu, pak tu přidávací řadu a pak ještě jednu hladkou řadu tou samou barvou, čímž to bude trošičku silnější o jednu řadu, což si myslím, že je drobný detail. A ta barva tam bude trošku víc vidět a myslím si, že to bude jako hladší, jo? Že vlastně ta přidávací řada nebude v místě, kde se pak napojuje jiná barva. Doufám, že to říkám srozumitelně. Takže to je můj začátek svetru Ankaras. Jinak ještě co bych zmínila, jsou tyhle jehlice, na kterých pletu. A jsou to jehlice, které se jmenují Lantern Moon. Je to, si myslím, a nejsem si s tím 100% jistá, vím, že vyrábí Knitpro, ale jistá úplně 100% si nejsem tím, jestli je to prémiová řada toho Knitpro. Myslím si, že ano. Jsou z ebenového dřeva a jsou nádherný, takový hezky hladoučký. Musím říct, že se mi s nima moc hezky plete a ty jsem si kupovala u Moniky Tuzar z barevných klubíček. A co stojí za zmínku, jsou lanka, protože oni mají takové ty protáčecí lanka, ty 360 a prodávají je po 2 a za docela, bych řekla, příjemnou cenu, když to srovnám třeba s Chiogou, tak mi přijde, že ta cena je docela jako příznivá a pletu na nich druhý projekt a zatím jako drží, fungují, jsem s nima spokojená. Jo, takže tohle je takový tip, kdybyste potřebovali nějaký jehlice, tak já ráda zkouším nové věci, takže jsem je vyzkoušela, takže mám tady ty 3,5 a jsou, jako jsem spokojená. Takže to je Lantern, kde jsou, tady takhle to vypadá, to asi nebude vidět. No. Takže to jenom ještě, že jsem na něch vyzkoušela nový jehlice. Tak jo, takže to je Ankaras. Ankaras, na ně musím zapracovat. Tak a poslední věc, kterou dneska pro vás mám, je My Comfy Poncho 2. Což jste viděli v takové světlonce modré. Pletla jsem kdysi na jaře to s kašmírem. A tohle je druhá varianta, která je vlastně z příze, kterou vlastně... Tak. Je tady horko, takže se nám otvírá zahrada.
Myslela jsem, že to budete ušetřeni, ale bohužel. Tak, takže tohle je příze, ze které originálně vznikl tento návod. Dříve to byla příze EcoSoft. No. Máme jenom 2 ty křídla, takže je dobrý. Takže pokud se nezačnou zavírat, tak to bude v pohodě. Tak, původně to byla EcoSoft, teď se ta příze jmenuje Isager Soft. Myslím si, že to je ta samá příze, akorát zřejmě nesmí používat to přízvisko Eco. To je moje domněnka, ale nejsem si tím jistá, jo? Takže to nevím. Ale já jsem chtěla vyzkoušet vlastně ten projekt uplést z té originálně navržené příze, z té, co ho pletla i ta autorka. A takže manžel, když byl v Bergenu v Norsku v červnu, tak mi tuhle přízi koupil. Mám poslední klubíčko a dcera má zítra narozeniny, takže do zítra já musím uplít nějakých 15 cm, což by se mi mělo podařit, protože je to pletené na 5 a už mi fakt chybí kousíček. No, takže pokud znáte tu první variantu, tu světle modrou, tak tam jsem o tom říkala nějaké informace, já to řeknu zkráceně, když tak si ty informace můžete v těch předchozích dílech najít, bude to nějaký díl podle mě třeba dubnový nebo něco takového, tam si myslím, že by to mělo být. No, plete se to v podstatě jako trubka, začínáte tady, nahodíte, pletete 4 oka hladce, 1 obratce, pletete nějakých 45 cm a pak vlastně tady tu pletení přerušíte a pletete tam a zpátky. To přerušení je pro díru vlastně na vašem těle a pak pletete nějaký 10 cm a pak vlastně začnete dělat i díru jakoby nahoře pro krk, pro hlavu a i krk teda. A pak pletete jenom přední díl, tam zpět, tam zpět, tam zpět, tam zpět a pak to samé děláte vlastně pro zadní díl. Pak to zase spojíte a pokračujete v té díře pro ten spodek, no a pak to zase spojíte celé do kruhu a pletete do kruhu. Takže je to v podstatě jednoduché, nicméně vyžaduje to dávat si značkovače tam, kam mají, tam, kde jste třeba začali dělat tu další díru, abyste ty obě 2 strany měly stejné. To bych řekla, že je takový jediná věc, kterou musíte mít na paměti. Okolo lemů, jak na krku, tak tady na tom těle se dělá I-cord, takový, řekla bych, trošku zvláštní, trošku jiný, než já jsem zvyklá, ale je taky dělaný ze 3 ok. Nevytváří takovou dutinku, ale vytváří spíš jako takovou jako placatou pleteninu, bych řekla. No a musím říct, že lépe se mi pletl ty rukávy z té příze s tím kašmírem, což jsem pletla z Cardiff kašmír s přípletem a s přípletem Isageru, toho, ze kterého pak jsem pletla ten svetr s interzí, ten bílý. Takže vlastně to je ta samá příze. A teď z téhle příze to je alpaka s bavlnou. A musím říct, že se mi neplete úplně z ní dobře, protože jak je hodně chlupatá ta příze, tak se tam hodně zadrhává, takže když chcete upléct to očko, tak ona vám jako nepouští, nevím, jestli to bude nějak vidět, nepouští vám vždycky tu přízi. Jo, že vlastně vy musíte hodně jako zatáhnout, aby vás to oko pustilo a pak, když tu přízi vezmete, tak tady zase taháte vlastně, aby vás ty chloupky pustily. Jo, takže není to úplně jako pletení takové to klouzavé. Musím říct, že občas, když jsem pletla třeba několik hodin, tak mě z toho i ruce bolely, ale myslím si, že ten výsledek bude hezký a že doufám, že dceři udělá radost, protože ona ty moje rukávky poměrně hodně nosila, tak doufám, že ta její varianta je teď jí potěší a bude mít svoje vlastní pončo. Tak.
Ještě jednu věc k tomu chci říct. Takže při představování toho světle modrého těch rukávků jsem říkala, že bych chtěla zkusit italské nahození, abych tady neměla vlastně na tom začátku a na konci takovou tu linku, ale aby to šlo jakoby dostracená. Tady v té šedivé téměř to není vidět. Nicméně já jsem zjistila, že ono to není úplně jednoduché, protože to italské nahození se vlastně používá na lemy. A tady je 4 hladce a 1 obrace. Jo, takže já jsem to prostě nevymyslela tak, jak to udělat, jak to nahodit tím způsobem, aby to šlo. Takže pokud někdo znáte způsob, jak to nahodit, tak aby to bylo dostracené tím italským způsobem, ale zároveň, aby to mohl být tenhle vzor, tak budu strašně ráda. Takže já jsem se vrátila k tomu tradičnímu nahození a budu prostě tradičně ukončovat jenom s tím, že budu se snažit o to, aby to nahození bylo volné a aby prostě to nikde nestahovalo, aby ty rukávy byly tak široké, jak mají být. Tak jo. Tak já teď přemýšlím, jak dlouho ještě můžu povídat, jak dlouho mi to baterka dovolí. Tak doufám, že ještě stihneme ještě, co mám v plánu. Představit vám nějaké příze, které jsem koupila a ještě vám říct něco o cestě do Řecka, kterou jsem slíbila minule, že vám o tom něco řeknu, která byla krásná. Navštívili jsme moc zajímavá místa, takže si myslím, že to stojí za sdílení. Takže těm, kdo koukají jenom na pletací část, tak moc děkuji. A ještě než úplně skončím, tak bych vás chtěla pozvat na jarmark řemeslný, na Flair jarmark do Jihlavy 9. listopadu, kde budu prodávat svoje barvené příze, tak budu nesmírně šťastná, když se tam s vámi budu moct potkat. A je to taková krásná akce, ten jarmark je moc povedený, je tam spousta zajímavých prodejců z různých odvětví, ať je to keramika, scrapbooking, krásnou sukni jsem si tam třeba minulý rok koupila a tak dále, takže najdete tam opravdu spoustu věcí, jedny výborné palačinky, takže pokud máte chuť a čas, tak 9. listopadu myslím, že to je kulturní dům v Jihlavě, ale to určitě sem dám zase zmínku do popisku a pokud mě sledujete na Instagramu Flow Yarns, moje příze barvené, tak tam ty bližší informace najdete taky, kde to bude, od kolika hodin a tak dále. Od kolika vím, je to od 9 do 4 a pak vám tam ještě napíšu, kde přesně se budu nacházet, abyste mě tam našli. Ten jarmark je fakt veliký a určitě stojí za toho navštívit, je super pro nakoupení vánočních dárků a tak, takže tímto vás zvu. Tak a to je všechno, děkuji za pozornost a pojďme na nákup přízí a pojďme na cestování. A s těmi, co se koukají jenom na pletení, tak se loučím. Díky za pozornost. Tak a my pojďme dál. Já jsem, jak jsem říkala, tak jsem koupila příze, která se jmenuje Daisy. Já jsem už představovala ohledně toho vánočního svetru. Takhle vám ukážu pár barviček, ze kterých plánuju vlastně čepice. Líbí se mi na té příze, že nemá úpravu superwash, že zachovává tu vlastnost vlny, která je prima a je to příze ve worsted tloušťce, takže pletení z ní bude rychlé. Holky, se kterými chodíme plést, tak z ní pletly čepici, kterou jsem vám tady taky představovala. Ta se jmenuje Sacred Sheep Hat. A je to čepice, kterou vydala Caitlin Hunter minulý rok. Je to taková čepice s vyplétáním a s barevným lemem. Takže třeba z této příze ta čepice vypadá krásně a moc doporučuji. Teď jedna z nás, která nikdy nevyplétala, tak právě s touto přízí zkouší vyplétat právě tuto čepici. Takže pokud jste někdo začátečník a chcete zkusit nějaký projekt, tak tahle čepice zrovna si myslím, že je velmi vhodná, protože
protože je dobře graficky zpracovaná, je taková jako pravidelná, takže se dá dobře, já se omlouvám, tady manžel chodí po zahradě a mě to znervozně, tak nevím, kde je, kdy se objeví v záběru. No, už je v záběru. No. Čau, Peťo. Natáčím. No. Tak asi už budu končit opravdu. No a co jsem ještě neodolala a koupila jsem si, je příze opět od Nutiden a to je ta červená, které jsem neodolala, protože jsem tu červenou minulý rok hrozně chtěla a nestihla jsem ji, vyprodala se okamžitě, takže letos jsem si ji pořídila. Na fotkách mi přišlo, že má trošku nádech do fialová, teď už mi tak úplně nepřijde, ale je to studená červená, takže ta mě zaujala moc. Nevím teda, co z ní ještě bude, ale je krásná, tak proto jsem jí potřebovala. Tak jo, pak jsem ještě koupila od La Bien Aimé, vyprodávala přízy, která nevím, jak se jmenuje, taková tweedová, já jsem z ní pletla tu vestičku minule od Noriko, Cory Confetti se jmenuje, a vyprodávala staré zásoby, staré barvy za polovinu ceny, takže tomu jsem ještě neodolala, ale tu vám ukážu, až z ní něco budu pléct. Tak, takže to je všechno z mých nákupů a teď ještě kraťonce z cestování. Já jsem vám slíbila, že vám řeknu něco málo o naší cestě do Řecka, takže my jsme chtěli jet na ostrov Milos, protože my jsme našim dětem dali možnost, ať si vyberou, kam by chtěli jet, takže naše nejstarší dítě si vybralo ostrov Milos v Řecku. No, jenže my jsme zjistili, že tam jsou tam nesmírně drahé letenky a ty letenky pro naši rodinu by vyšly na nějakých 90 000, což po Evropě jsme nebyli ochotní, to je prostě strašně moc peněz, že za to může být celá krásná úplně dovolená pro 5 lidí a nejenom letenky. Takže to jsme odmítli, že to je strašně drahé a říkali jsme si, že si uděláme road trip, že si uděláme cestu autem, protože máme poměrně velké auto, takže jsme se rozhodli, že prostě pojedeme autem a navštívíme cestou nějaká místa, která se nám budou líbit a tak prostě. A uděláme to, zastavíme se někde po cestě. Nebude to jakože jenom cesta, ale prostě cesta už je cíl a cestou zažijeme i nějaké věci a není to jenom, že se potřebujeme dostat z bodu A do bodu B. Takže jsme vyrazili, jeli jsme tu cestu vlastně, než jsme se dostali na ten Milos, tak vlastně trvala 3 dny a jeli jsme přes, to byly samé Brno, Budapešť, Bělehrad. A v Bělehradu jsme zastavili, tam jsme zůstali, ještě tam bylo jedno město, a to se nespomenu. Spali jsme v Bělehradu. A Bělehrad bylo pro mě moc zajímavá zkušenost, bych řekla, že určitě pokud máte cestu kolem, tak stojí za to se tam zastavit. Dá se tam dojít teď nejsem teda pořádně připravená, ale je tam taková krásná vyhlídka u jejich nějakého památníku. Já vám sem ty informace všechny dám, ale prostě stojí za to tam zajet a obhlédnout to město. Bylo takové překvapivě živé. V noci bych řekla, že já jsem si myslela, že to nebude takový divoký, ale je to město, které už na vás dýchá prostě Balkánem, ale je takové jako
ještě tam je ta Evropa vliv, nebo tak se tam mísí ty dva vlivy toho Balkánu, takové té divokosti a té prostě Evropy. Takže, no, jako zajímavá zkušenost to byla, no. No a druhý den jsme jeli vlastně přes Makedonii a dojeli jsme na sever Řecka, kde jsme sehnali si nějaké ubytování a tam jsme se i poprvé vykoupali v moři a spali jsme vlastně pod Olympem kousek, takže to bylo zajímavé také vidět vlastně, my jsme teda nebyli v horách, což si myslím, že může být zajímavá věc, my jsme nakonec v horách nebyli, ale pro lidi, kteří mají hory rádi, což my teda máme, ale jsme při téhle cestě jsme měli prostě jiný cíl, takže jsme tam nejeli, ale může to být i zajímavé zajet do vlastně hor na severu Řecka. No a tam jsme přespali a třetí den jsme přijeli do Athén a odpoledne jsme jeli trajektem na Milos. Na Milos je ostrov, který je součástí Kyklad. Kyklady je souostroví nádherných ostrovků, které jsou vlastně, když si představíte Řecko, koukáte jako ze zhora, tak po levé straně zeměpisec. Když se dívá nějaká paní učitelka na zeměpis, tak asi země má velkou radost. Na mapě je to vpravo prostě. No a každopádně je to nádherný ostrov, kam teda my jsme přijeli trajektem, dá se tam právě i letět a je to takový z těch Kyklad takový víc obydlený a víc turistický ostrov. Nicméně ten ostrov je nádherný, moc doporučuji na něm jet, je tam spousta krásných pláží. A my jsme si tam jeden den půjčili člun motorový a jeli jsme se podívat do jeskyní, které jsou vlastně na jižní části toho ostrova. A těch prostě věcí, co tam vidět, je spoustu. Jsou tam i doly, je tam nějaké muzeum těch dolů a tak dále. Takže moc hezký je to tam. My jsme bydleli ve středu toho ostrova, který působilo takový, to tam docela nehostinně, bych řekla. U toho moře je to prostě nádhera, tam to moře je prostě úžasný. Nicméně ten střed toho ostrova je takový vyprahlejší. Docela se tam staví i hodně, takže ne všechno je tam dostavený a ty domy, jsou tam často ty kykladské domy, takové ty typické, to znamená kamenné, takové kostky bych řekla, bílé a těch domů tam je spoustu, pořád se to staví v tom stylu. No a já jsem si tentokrát nepřipravila názvy těch jednotlivých pláží, takže pak v té poslední části, kde dávám vlastně obrázky a videa, tak tam najdete vždycky názvy těch jednotlivých pláží a k tomu vždycky tu pláž, najdete tam i ty jeskyně. A pak jsme tam jeli na západ slunce, který je nádherný. Takže tam vám napíšu zase místo, ze kterého jsme ho pozorovali. Takže opravdu Milos je krásný, my jsme tam byli 6 dní, respektive 6. den ráno jsme odjížděli, takže to se nedá ani počítat, ale stojí za to, já bych tam klidně jela znovu, protože ještě pořád jsme měli co tam vidět. Jo, takže opravdu třeba i na celou dovolenou, třeba 10denní, si myslím, že tam je co objevovat, co nacházet. A mimo jiné, teda tam mají úplně nejlepší zmrzlinu, což bych nikdy neřekla před touto dovolenou, protože nejlepší zmrzlina vždycky byla na Gardě v Rivě, ve Floře, ale tady ta zmrzlina, to je prostě... To taky vám sem dám odkaz, protože to byla tak strašně dobrá zmrzlina, že opravdu soupeřila o prvenství s Rivou, takže pokud se dostanete někdy na Milos, tak určitě na zmrzlinu a kontakt najdete buď v té slideshow na konci, anebo pak dole v poznámkách.
No, každopádně naše cesty pak ještě vedly na ostrov Sifnos, což je menší ostrůvek a řekla bych, že tam jsme zažili pravé řecké prázdniny s místními lidmi z řeky, který prostě jezdí na Sifnos jako na ten ostrov prázdninový. Takže cizinců tady bylo výrazně méně. A ten ostrov je takový, řekla bych, přírodnější, ne tak obydlený, ale nádherný. My jsme bydleli úplně na samotném cípu toho ostrova v takové zátoce, měli jsme výhled do zátoky a výhled na dvě tavérny, kde vám servírovají jídlo na Vixlajvantových ubrusech, no ale mělo to tam nádhernou atmosféru, bylo to úžasný, jídlo bylo úžasný, lidé byli nesmírně milí, příjemný, přátelský, super. No a na té pláži, u které my jsme vlastně v té zátoce, na které jsme bydleli, tak jsem navíc objevila, že tam mají keramiku a pak jsem zjistila, že vlastně Sifnos je ostrovem keramiky, že na Sifnosu tradičně se keramika vyrábí už po mnoho teď nevím, jestli když řeknu 1000 let, tak jestli to nebude moc, ale prostě opravdu dlouho. A Sifnos byl ostrovem, kde ta keramika má své kořeny, takže stále je tam tradicí velikou, že se tam keramika vyrábí. A my jsme se tam šli podívat na takového starého pána, který tam tu keramiku vyráběl. A to byl teda zážitek, protože jste vešli do takového hodně starého domku, kde v podstatě byla tma, nic nebylo moc vidět. Podlaha byla taková, myslím si, že ani tam podlaha moc nebyla. A tam prostě seděl takový starý Řek a takhle seděl u toho kruhu, takhle rozvalený, takhle se tam prostě sed. A tady vedle sebe měl vlevo ten kruh, jo. A takhle si tam prostě něco vytočil na kruhu, takhle si položil si nohy na velký balvan, tím si zapřel nějak nohy a tak tam vyrobil nám misku během asi 30 vteřin, což mě zaujalo, protože já jsem se keramikou poslední dobou trošku zabývala, byla jsem na nějakých kurzech a vím, jak je složité jako udržet ten tvar a na tom kruhu, aby se vám to nerozcentrovalo, aby to prostě fungovalo tak, jak to má být. No takže tenhle pán evidentně to měl v ruce a šlo mu to velmi dobře. Takže na Sifnosu, pokud byste chtěli i zakoupit nějaký třeba velký vázy, amfory a tak dále na rostliny do zahrad, tak určitě tam je to místo, kde tohle můžete najít. No a jinak ten ostrov je taky moc krásný, naštívili jsme tam i klášter, který je ten Sifnos proslulý a bylo to tam úžasný. Tam jsme byli 5 dní a tam si myslím, že to stačí těch 5 dní, že nemusíte díl. No, pak jsme jeli zpátky trajektem, no a největší perla vlastně nás čekala teprve a to byly kláštery Meteora, což je vlastně sada klášterů, ono jich je teď, myslím si, 7 aktivních, ale bylo jich přes 20, kdysi dávno, když se stavěly se na skalách, na takových hodně nepřístupných skalách a já teda zapomínám poměrně hodně, ale my jsme měli úžasnou průvodkyni, která nás tam provázela těmi kláštery a vyprávěla nám vlastně o tom názvu, který si myslím, ale je to bez záruky, že je z turečtiny a znamená to Meteora, znamená jakoby jako létající ve vzduchu, jo, nebo nějaký takovýhle význam. A opravdu ty kláštery vypadají, prostě jsou na skále, kde máte pocit, že jenom ta skála je jenom ten klášter, jo, takže vůbec nechápete, jak to někdo mohl postavit. A to byl teda úplně magický, naprosto úžasný a silný zážitek, takže kdyby jednu věc z Řecka jste měli vidět, tak já osobně bych dala přednost před mořem klášteru Meteora, protože je to opravdu velikánský zážitek.
V těch klášterech do dneška žijí mniši a vždycky jednou v týdnu jeden z těch klášterů má zavříno a aby tam prostě, protože tam chodí strašně moc turistů, tak aby tam měli klid, taky ty mniši. Jsou tam mužské kláštery a je tam i ženský klášter, ten jsme také navštívili, ten je takový malinký a myslím si, že tam byl ještě jeden a ten byl zrovna ten den zavřený. No a zase názvy těch klášterů vám dám zase do té slideshow. Vede k nim poměrně velké množství schodů obvykle, takže není úplně jednoduché se tam dostat třeba pro lidi, kteří jsou nějakým způsobem nemocný, ale zase to není takový drama, takže pokud si vezmete dobré boty a máte dostatek času na to, že se tam dostanete, tak to zvládnete. K tomu největšímu, tam myslím, že bylo asi, že člověk udělá že tam je asi 300 schodů, takže to je jako dost, když to jdete, ale dá se to. No a v těch klášterech si můžete nakoupit třeba med nebo víno, které tam pěstují a oni vlastně je živí to jednak, že tam pěstují nebo vytváří ty své různé produkty a jednak tím samozřejmě, že vybírají vstupné. No a pokud byste se tam chystali, tak určitě tam platí zakrytí ramen u žen a kolen a u mužů také kolena, takže v kraťasech tam ani muži nemohou jít, měli by mít překrytá kolena. Tak a ženy, teda to mě překvapilo, protože já jsem půjčila své dceři mojí kalhotovou sukni, aby měla něco dlouhého a to bylo špatně taky, jo, takže fakt musela být sukně. Takže na to pozor, když byste tam jeli. No a myslím si, že asi nejvíc vám dá to, když se podíváte na obrázky, protože opravdu to byl velikánský zážitek, takže moc doporučuji a já bych byla moc ráda, kdybych se tam ještě někdy mohla vrátit. Že už jenom ten první pohled, kdy vy prostě jdete po té dálnici a najednou takhle se ohlídnete a vidíte tam prostě ty skály a na nich ty kláštery, tak je to nádhera, opravdu. Moc doporučuji. No, takže to byla ve zkratce Meteora, o té by se dalo povídat hodně, jak říkám, moc doporučuji teda tam jet s průvodcem, my jsme jeli s paní, která byla přímo, oni jsou přímo oficiálním průvodcem v těch klášterech, a dostanete se podle mě na místa, který byste třeba ani neviděli. My jsme se dostali například na nádhernou vyhlídku, kde teda se snad konají i svatby, že říkají, že po Santorini vyhlídce je to nejkrásnější vyhlídka, široko daleko, takže to bylo prostě nádherný. No a viděli jsme i docela hodně těch klášterů. Byla jsem překvapená, co jsme toho vlastně stihli. My jsme začínali v 9, tuším, a museli jsme tam dojet. Nebo v 8:30, aby jsme tam v 9 byli a v 1 jsme vlastně už zase nás přivedli zpátky do toho města, ze kterého jsme vyjížděli, což je tuším Kalabaka. Ale dám sem poznámky. Tak jo, tak já myslím, že už je to hodně dlouhé opět, takže já se s vámi rozloučím, děkuju vám za pozornost, pokud jste došli až sem. A pokud budete mít jenom malou šanci se podívat do Jihlavy, tak budu moc ráda, když se tam osobně potkáme. A pokud se nepotkáme v Jihlavě, tak se potkáme třeba virtuálně při dalších jihlicích na cestách. Moc vám děkuji, přeji vám krásné podzimní pletení, spoustu super projektů, krásné dny a mějte se hezky. Nashledanou.
Takže vítejte u dnešního technického okénka. Slíbila jsem, že vám ukážu, jak se plete takzvaný scoop stitch. Je to obdoba butterfly stitch neboli motýlího očka, stehu. Nevím, jestli to v češtině existuje. Každopádně rozdíl je v tom, že vlastně u toho butterfly stitch pracujete s 3 nitkami a tady u toho jenom s 1 nitkou. Já vám to pak ukážu ještě v těch krocích, až s tím budeme pracovat. Takže základem já pracuji teda se 2 přízema, ale nemusíte pracovat se 2 přízemy. Je to jenom z toho důvodu, že v těch ponožkách, které jsem pletla a ze kterých vlastně tohle očko mám, tak tam jsou právě pruhy. A začíná se vlastně ten vzorek pracovat ve chvíli, kdy máte 3. řadu té kontrastní příze. Já v tomto případě mám tuhle přízi kontrastní, na těch ponožkách je to ta barevná. Takže první řada toho vzoru je, že pletete oka hladce, tady začnu takhle. Tak a pak vlastně uděláte to, že 3 očka jenom sejmete s přízí vepředu. Jo, takhle. A pak upletete zase nějakou sekvenci hladkých oček. Tady já pletu 6, ale samozřejmě můžete plít, kolik chcete, záleží, kolik chcete mít, jakoby, jaký je rozdíl mezi těmi očky chcete mít, jakou mezeru. Takže já tady udělám 6 a zase sejmu s přízí vepředu 3 oka jako obratce. Tak a takhle vlastně upletete celou řadu. A to je první řada vzoru. Tak a jdeme na další. Tak a jsme u 2. a vlastně i 3. řady, kterou upletete tou hlavní přízí a upletete jenom hladce. Jo, takže 2. a 3. řada přepletete hladce a těch sejmutých oček se vlastně zatím nějak nevšímáte. Tak. Já se tady přepletu teď sama, ať vás nezdržuju a až budu já mít a i vy mít 2 řady, tak se zase potkáme. Tak 2 řady mám upletené a jsme teď u zcela zásadní řady, kdy se vlastně tvoří ten samotný vzor. Jo, takže tady vidíte vlastně v poslední řadě té kontrastní příze vidíte sejmutá oka 3 a 2 řady tou hlavní barvou. Tak, jdeme na to. Takže ta oka, která jsou normálně pletená, respektive ta oka nad normální pleteninou jsou klasika hladce. Tak, jsou to ty 3 první očka. Tady vidíte, už je to sejmutí. To první oko nad tím sejmutým očkem ještě upletete normálně. A potom vlastně zásadní je 2. oko. A to vezmete takhle tu nitku, vlastně, kterou jste tam sejmuli jenom, a upletete hladké očko. Až ho upletete, tak vlastně přendáte tu nitku přes to už upletené oko. A zase pokračujete dál hladce. Já vám to ukážu jednou. Je to jednoduchý, ale ať víte. Takže první oko pletete klasika hladce. Ještě než ho upletu, tak jenom dodám, že vlastně kdybyste měli
ten klasický butterfly stage, tak tady máte vlastně ve 3 řadách nad sebou ta sejmutá oka, respektive tam předpokládám, že se to plete 1 řada sejmutá, 2 upletená, 3. řada sejmutá, jo, že nemůžete mít asi úplně nad sebou 3 ty příčné nítě. Ale to, když tak si prozkoumejte přesně, jo, jak ten butterfly stitch je. Já se tím, že jsem používala jenom tu 1 nitku, tak jsem to úplně neřešila. Ale kdybyste chtěli ten klasický butterfly, tak mrkněte na nějaké YouTube video. Tak, každopádně rozdíl je v tom, že u toho scoop stitche tady máte 1 tady tu nitku a u toho butterfly jsou 3. Tak, jsem se do toho pěkně zamotala, tak pojďme zpátky k té naší práci. A to je, že tady nadzvednete nitku, kterou jste přitahovali, upletete očko hladce a přes něj vlastně tu příčnou nit, pořád říkám příčnou, prostě tu nit předáte a zase pletete dál. Tak a vlastně v těch dalších řadách, v těch ponožkách je to tak, že vlastně ty další řady s tím scoop stitchem se pletou tady mezi. Jo, že buď můžete mít jakoby nad sebou ty Včka, anebo vlastně, že upletete tu další, když já bych dělala další opakování, tak bych si vzala tyhle 3 nitky a dělala bych tu přetaženou niť přes ně a tím pádem bych měla 2 Včka tady a mezi tím pak ještě další. Jo, tak to jenom, že... Ale zásadní a podstatný vlastně bylo ukázat vám, jak se dělá samotný to oko. Takže takhle vypadá. Tak jo, pokud se budete pouštět do těchto ponožek, tak ať se vám podaří a mějte se hezky.